Ahoj děti, otevřete si poslední stránku prvního dílu Matýskovy matematiky. Podíváme se na jediné cvičení, které tady je. Je zde zadání vymaluj. Takže podle zadání Matýska, tak jak on to tady vymaloval, vymalujte vy obrázek. Odměňte se za dobrou, poctivou práci, kdy jste počítali v celé matematice a hodně jste se toho naučili. Takže ať máte z tohohle obrázku radost, no a těšíme se na vás ve druhém díle.